Vítáme vás u dalšího dílu Judo Talk Show, kterou moderuju já, Honza Ječmínek a můj kolega Vašek Semidubský. Ahoj. Vašku, koho jsme si pozvali do tohoto dílu? Naším dnešním hostem je sportovní redaktor České televize, který má na starosti judo, Tomáš Klement. Ahoj Tomáši. Ahoj, ahoj Honzo, ahoj. Hezký den. A než se dostaneme k judu, já bych měl první otázku, který jiný sporty máš na starosti, právě kromě juda? Co se týká redakční práce a komentování, tak v České televizi kromě juda mám atletiku, volejbal z těch velkých nebo středně velkých sportů, pak taky veslování, čas od času se dostanu k bobovému sportu, bobby skeleton, což je taky velmi zajímavý sport nebo sportovní odvětví. No a dělám taky cyklistiku, tam samozřejmě je dominantní Tomáš Jílek, špičkový komentátor a já jsem moc rád, když se někdy dostanu zvlášť k silničním závodům a ke komentování některých etap. Jak to k sobě patří vlastně tady ty sporty? Judo, volejbal, skeleton, bobby jsou úplně jiné disciplíny. No tak já vlastně patřím mezi několik málo redaktorů u nás. Například kolega, taky judista, vlastně garant juda, Jirka Rejman, tak ten taky stejně jako já nemá ani fotbal, ani hokej. A právě kolegové kluci, kteří mají buď hokej, anebo fotbal, tak jsou tím vytížení na 80 i víc procent. Takže k tomu už příliš i těch menších sportů si přibrat nemohou. A já jsem moc rád, protože vždycky jsem měl rád rozmanitost prakticky ve všem a tady se mi to plní. No a musím říct, že co se týká komentování obzvlášť, tak tam je to hodně zajímavý, protože judo je úplně jiný sport i z hlediska komentátora, jako například míčovka typu volejbalu, kde se to odehrává samozřejmě na jednom kurtu 6 proti 6. Je to celkem jasné, orámované, zase to má něco jiného, je to rychlá dynamická hra. Úplně zase jiným typem sportu je veslování, nebo třeba atletické běhy mimo dráhu a plus pochopitelně ten skeleton, ale na každém si najdete svoje. A mnohdy se s kolegy bavíme, nebo já třeba i se ptám, zajímám se, jo, kluci třeba, kteří komentují hokej, tak to je extrémně rychlá hra. Střídá se tam vlastně během hry, takže to je takové specifikum, ale všechno má něco. Mně se třeba spousta kolegů divila, jako co vlastně komentuješ, nebo co se dá komentovat na tom veslování. To je 14 závodů, jeden po druhým a na stejném kanále, stejná dvoukilometrová trať, jedou jenom v těch lajnách šesti. No ale dá se, aniž by si musel a potřeboval vyprávět nějaké příběhy ze života. Že? A když jsi se dostal poprvé k judu, takhle v rámci té České televize, komentování nebo případně i nějaký reportáže? Začalo to samozřejmě postupně, tak jako u každého není to hned to komentování, ta prakticky nejprestižnější nebo jedna z nejprestižnějších disciplín. Nejdřív jsem natáčel kratší reportáže, ale i sestřihy takové ty plus minus půlhodinové z mistrovství republiky hlavně. A myslím si, že poprvé to bylo v Hradci Králové, někde 2007 nebo 2008. No, takže to už je docela dlouho. To už je víc než dekáda. A jak dlouho tě trvalo, než se zorientoval v tom sportu, protože pro diváky je to dost složitý, co tak vím. Co se tak bavím s lidmi mimo judo, úplně pochopit ten sport, zorientovat se v těch lidech, je tam hodně váhových kategorií, to znamená i hodně men, tak jak dlouho ty trvalo, než se do toho dostal? No musím pokorně říct, že to trvá dodnes samozřejmě. Pořád se učíš. A jsem moc rád, že experti, jako je Vašek, čo myslím přímo spolukomentátoři, nebo Jarda Švec, nebo Andrea, tak i vlastně se stane během finálového bloku, že třeba jednou řeknete, tak teď nevím, jestli to bylo to, anebo to, jo, ve zlomku sekundy. Je to hrozně rychlej sport a samozřejmě ty rozhodnutí jsou občas dost složitý, ale už tak nějak se chytáš, když vidíš samozřejmě ten zápas, který z těch závodníků vyhrál, kde na tom líbí, na tom hůř, to už asi si se do toho dostal. Tak. Jasně, samozřejmě a je to především díky vám, protože já jsem vždycky tvrdím, nebo prostě je to taková i moje přirozenost, že se strašně rád cítím mezi dobrými lidmi, správnými lidmi. Jo, vždycky chci, aby to bylo všechno takový přirozený. No a ono se to taky vrací a vy jste mi, nejenom vy dva, ale celá judistická rodina mi hrozně pomohla v tomhletom, jo, i vlastně po té profesní stránce. A tvůj způsob k tomu, že jsi dostal k judu na České televizi, byl takový, že jsi ten sport vybral, nebo ten byl zrovna volný, neobsazený, co se týče pokrývání redaktorsky, tak
si tě našel a pak už se v tom chytil? Mě judo vždycky zajímalo, to musím říct. Ale samozřejmě nebylo za tolik příležitostí, ještě v době, kdy vůbec nebyl internet, tak těch informací bylo málo. No a vlastně s Jirkou Rejmanem, když jsem přišel do televize, tak jsem spolupracoval prakticky nejvíc a on už tehdy byl garantem juda, takže to byla docela jednoduchá cesta. Když se vrátíme do roku 2016, kdy jsme vlastně zažili takový judistický Nagano, Lukáš Krpálek vyhrál olympiádu, v jaký roli si tehdy to prožíval ty? No tehdy si pamatuju, že jsem ty dny kolem toho extrémního úspěchu, tak jsem komentoval atletiku na Kavčích horách. No a tohle, vím, že jsem byl sám doma, což bylo docela nepříjemné. Já jsem si hrozně přál být zrovna s někým sdílet to, aspoň třeba s manželkou. No ale byl jsem sám a byly to hrozný nervy vlastně pro mě, celý ten průběh, jo, a ty nervy postupovaly, no a pak jsem si zařval aspoň sám teda doma, no. Teď ani přesně nevím, no, to bylo v noci, že jo, to bylo tak kolem 11, možná kolem půlnoci. Bylo to hodně v noci. No a Jirka Rejman právě komentoval na místě, no, v Riu, tak je, no a byly to obrovské emoce, takže asi máte v plánu se mě třeba zeptat na nějaký největší zážitek s judem, ale tak tohle asi odpovídá kde kdo. To asi pro každýho z nás. Na druhou stranu nebyl jsem přímo tam, takže těch osobních zážitků bylo taky plno. No a zažil jsi i s jiným sportem nějaký podobný úspěch, jako předvedl Lukáš Krpálek v judu? No samozřejmě, tak byl jsem u několika světových titulů českých atletů třeba. Jo, takže Barbora Šputáková nebo Zuzana. Ale ty atletiku uděláš díl než judo? Tu dělám díl. Jo. Takže v tom jsi... Tu dělám díl, já jsem i vlastně profesně, protože jsem kdysi pracoval jako redaktor a člen tiskového oddělení atletického svazu. Mm-hmm. No. V létě, doufejme, se dostaneme k olympijským hrám. Jak budeš ty působit v rámci České televize do Tokia, jestli pojedeš nebo přímo, jestli budeš tady na studiu v Kavčích horách? A vůbec nějak popiš nám práci redaktora během olympijských her, protože to je opravdu hodně práce a je to takový svátek pro všechny sportovce a i lidi kolem toho. Já budu na Kavčích horách a právě ty sporty, které jsem vyjmenoval, nebo především se to bude týkat nejspíš volejbalu a beach volejbalu, který bych měl mít na starosti, protože z místa... Komentátorsky. Komentátorsky, ano. A... Je to opravdu hodně práce a ten tým je obrovský. Ono stačí vlastně si představit takový, řekněme, běžný přenos. A nebo můžeme zmínit i evropský šampionát, kde je ten štáb ohromný a je to více než 100 lidí, kteří se podílejí na výrobě toho přenosu. Byť je to třeba přenos 2-3 hodinový. Tak je to pochopitelně x kameramanů, pak je to nějaký ten redakční tým, který je plus minus třeba 8členný. Je tam produkce, ale řada technických pracovníků, jako jsou zvukaři, střihači. Každý z nich je prostě pro ten přenos nezbytný. I ta týmová práce je na tom krásná. Ale když mám mluvit za sebe právě z pozice redaktora, reportéra nebo komentátora, tak na těch samotných akcích si člověk moc nevyspí, ale s tím se počítá. To je jasný. Jo, musí opravdu to prožívat intenzivně. Na druhou stranu i na ten spánek musí myslet, protože ono by se tím dalo doslova do písmene žít a bdít 24 hodin denně. Přijdeme z haly a teď si zase přehráváme ty události, které se uskutečnily. Připravujeme se na další dny a většinou teda ještě třeba na hotelu se něco dostříhává. Zvlášť, když je to v destinacích s časovým posunem, například v Japonsku, tak tam teprve tady se v podstatě probouzí k životu veškeré zpravodajství, zatímco tam už je skoro noc. Takže je to opravdu, no, 24-hodinová práce, ale aspoň ty 3-4 hodiny spánku jsou fajn. No. Jsou to takový sprinty teda. Není to žádná pozvolná práce. Je to vyjet, odmakat si to na 100% a jít zpátky a pak až odpočívat. No, a ještě být imunní vůči tomu časovému posunu třeba. No, jasně. I když na to asi recept neexistuje pořádně. Hmm. A tak když někam letíte, a když to šlo teda, tak... Jste se rovnou do toho vrhli, že jste přiletěli do destinace, příklad do Japonska, do Tokia, a hned jste začali makat, nebo tam máte nějakou časovou rezervu, abyste se srovnali? No, zpravidla to tak je, že opravdu jdeme rovnou do akce. Takže
i tak se to vymýšlí, ty cesty. A jednou jsme zažili zrovna Tokio, že to byl vlastně prodloužený víkend v Tokiu a nevím, dobrých 30% toho celkového času, toho výjezdu vlastně tvořila cesta. No. Ale... No a samozřejmě i při cestě se musí pracovat, je potřeba využívat každý volný chvíle. Nechybí ti to cestování? Teď je to opravdu už dlouhá, nepříjemná doba pro všechny, to je jasný. Cestování chybí, no, tak především ty zážitky, když ono je to taky všechno se vším takový komplexní, opravdu setkávat se s těmi sportovci, s realizačním týmem, nakonec prožívat i ty emoce s nimi. Takže tohle chybí. Mrzí mě, že je to i taková nejistota, jo? Že často teď v posledních týdnech nebo měsících se, abych tak řekl, pro jistotu nikam necestuje. Hmm. Je s tím spojená potom třeba potíž s případnou karanténou po cestě zpátky a tak dále. Takže se ta práce hodně změnila v době toho koronaviru. Protože samozřejmě kromě cestování, samozřejmě bavíme se i o práci tady u nás, protože těch turnajů je asi míň, těch zápasů, ale pořád máte co vysílat a je toho pořád dost. Máme co vysílat. Samozřejmě ta práce se proměnila už jenom tím zásadním tématem, protože loni touhle dobou, když to začalo zhruba v polovině března, tak ty první 2-3 měsíce to byly takové vlny, kdy se nejprve spekulovalo, co bude dál. To se vlastně vůbec sportovalo, že jo? To byly všechny ligy, soutěže a zastavený. Ano, přesně tak. Nebylo, než se po nějakých několika měsících našel recept na to, jak to pořádat. Sporty v hale, třeba míčovky, házená, volejbal, basketbal, ty byly zastaveny, ale vlastně včetně nakonec hokeje, fotbalu, tam se jednalo o nějakém uvolnění, nakonec se fotbalová liga třeba dohrála v nějakém režimu. No ale řešili jsme teda jiná témata, ale pořád bylo co dělat a co vysílat. Tak to je důležitý. Když se vrátím k těm výjezdům do zahraničí, s klukama, s judistama si strávil hodně času. Jak moc se liší ten kolektiv judistů od těch kolektivů jiných sportů? Protože určitě znáš dobře, velmi dobře i atlety, volejbalisty a další. V čem jsou jiní ty judisti? No to je otázka na tělo teda. Zvlášť, když dobře znám právě a teď to uslyší to někdo z atletiky nebo z volejbalu. No, v judu se rozhodně odráží ta celková filozofie, ta pokora. A mně se zároveň líbí, že vlastně ono to není zas tak na první pohled znát, že v podstatě jste úplně kluci z masa a kostí. Ne, že bychom spolu mluvili prostě to vůbec, to jako ani není žádoucí, to nechci říct, ale prostě se bavíme o všech věcech, ale zároveň je tam takový ten přirozený určitý limit, který vychází z té pokory a opravdu takového toho smyslu pro spravedlnost a fakt přátelství, to kamarádství. Že to vystupuje z toho sportu, jakože je to na těch judistech, judistkách cítit, že ten sport sebou nese i hodnoty. Přesně tak. A musím říct, že, nebo troufám si říct, že judisty jsem poznal už velmi dobře a to představitele různých generací a platí to opravdu o všech. A to nejenom, když jste spolu v kolektivu, ale i individuálně. Tak to je krásná pochvala to město určitě. Což je zajímavé, že je to vlastně individuální sport, ale přímo se u něj velmi dobře drží i ten kolektivní duch. To třeba bych chtěl poznamenat u atletů taky, že je strašně fajn a nemusí to být jenom týmová soutěž, třeba mistrovství Evropy družstev, což je krásná reprezentační soutěž, ale i vlastně běžné šampionáty, kde každý závodí sám za sebe, ale zároveň za svůj tým nebo za reprezentační družstvo, tak vidíme na tribuně, nebo když to tedy lze, tak ten kolektiv a holky, kluci prostě si fandí navzájem. Což je vlastně hezký právě u všech těch sportů, ale jinak, když takhle vyjíždí do toho zahraničí, máš možnost i vidět něco kromě těch sportovních událostí, nebo je to opravdu jenom o té práci? A... No málo, no musím říct, že je to trošku někdy o štěstí, že třeba bydlíme zrovna někde u nějakých památek nebo u něčeho atraktivního zrovna, ale že bychom někam vycestovali na půl dne, to se... Stává, je to skutečně hrozný zážitost. Ale vlastně, když zrovna se bavíme třeba o Tokiu, tak tam jsme využili předloni s Lukášem Krpálkem v rámci natáčení
tak jsme šli do relativně centra města, viděli jsme několik památek, několik chrámů tokijských a byli jsme vlastně na té druhé nejvyšší věži nebo stavbě světa. Byli jste tam na kolečku? A samozřejmě to je, ano, to jsi mi Honzo připomněl velice správně, protože já jsem tady zmínil jenom nějaký památky nebo jiný atrakce, profláklý takzvaně, ale gastronomie, to je to nejlepší, ano, ano. Já třeba v zahraničí, i když jsem jako turista, tak na tom opravdu miluju poznat lidi, alespoň trochu v rámci možností, trošičku charakter, nebo jejich projev a gastronomii samozřejmě. Ochutnávat, to je potřeba. A Lukáš Krpálek, to je ideální průvodce právě po těch bystrech tam po Tokiu. Už nemusí schazovat, tak má velkou výhodu v tomhle. Ale na východoasijskou kuchyni se musím teda ještě naučit. No. Mám rezervy obrovský a od mořských plodů přes chaluhy ještě zkrátka ani tofu. Není to pro mě úplně stravitelný, mrzí mě to, na suši se taky učím, ale pořád mi to nejde. Zrovna teď jsme si nedávno udělali takový lehký suši večer doma s manželkou a s dcerama. A byla tam ryba nebo avokádo nenásilně? Všechno možný, ano. Bylo to vlastně kvůli mě, díky tomu, že holky chtěly, abych konečně jako opravdu si dal plnohodnotnou porci suši, ale zatím to byla jen taková ochutnávka, ale dostávám se do toho. Trénuješ. Posouváš si svoje limity, tak. Zkrátka. A vás se ti, když takhle už sleduješ hodně to judo, že by si třeba už fandil nějakému závodníkovi, nemyslím teda teďkon ty úplně český, jestli máš nějaký oblíbence z těch zahraničních borců, protože už toho času za tím judem trávíš hodně. To souvisí s tím, když mám možnost třeba s ním promluvit. Jo, jedna věc je samozřejmě, když ho vídám jenom na tatami a pak ten osobní kontakt, to je zase nějaký posun, nějaký bonus. A zaujal mě třeba Alexander Kukol svého času, nebo teď nedávno, už je to taky 2 roky, ale jeden z posledních výjezdů. Teda. Tak tam jsem krátce mluvil s Fabiem Bazilem, zase úplně jiná osobnost, ale taky bezvadný chlapík, a Varlam Lipartelyany, charismatická osobnost, ten mě zaujal hodně. V rámci rozhovoru s ním mluvíš, že se odchytneš už v mixzóně, nebo jsi měl příležitost je potkat někde méně formálně? No, bylo to v mixzóně, anebo případně po nějaký tiskovce oficiální. S Kukolem teda to bylo na rozcvičováku. Tam jsme probírali tu perličku, že se narodil v Praze. Jo? To no. Konkrétně Kukol je zrovna hodně komunikativní, tak ho známe i my. Jak se s ním bavíš? Zpravidla anglicky, moc rád si promluvím rusky. No, to je asi všechno. Tak samozřejmě pak nějaký ty pozdravy, jako je icebreaker s Fabiem třeba italsky, no, anebo se třeba dopředu. Čau. Tak, samozřejmě. A když jsme u té mezinárodní komunikace, která je taky na tom sportu hodně zajímavá, když se připravuješ na přenosy, bavíš se taky často i s reportérem z těch jiných zemí, nebo čerpáš z internetu? No, nedá se říct, že často, ale ono to vždycky obohatí. Příklad byl třeba teď evropský šampionát v Praze, protože tam byl ten francouzský štáb, byl tam někdo z Nizozemska. Takže a tam jsme byli teda neustále v kontaktu i tím, že to byla bublina a nikam jsme ani nemohli na tribunu, nikde jsme se nepohybovali, tak jsme byli hodně pohromadě. Takže tam nám to pomohlo a opravdu vždycky se něco dozvíme, něco zajímavého. A nakonec nejenom třeba o tom týmu, o zákulisí, ale i třeba nějaký názor na, zrovna třeba na pandemii. A tohle se asi spíš využije v té atletice, než v tom judu. Ano. A další důležitá věc, pochopitelně pro komentátora, je výslovnost cizích jmén. Protože to je opravdu, co jazyk, to je jiná výslovnost, nebo až nečekaná někdy. Takže tam pomáhají ti kolegové, ale tam většinou využívám teda realizační týmy. To spíš využívají oni nás, ne? Protože tam ta výslovnost těch českých jmen někde ještě horší. Dovedu Krpálek, tam a Krpálek je ještě česká dobrý, slova jsou, no, tam ne, tři souhlásky v řadě, to je docela obvyklý v češtině, a to ještě když je tam R, tak to je těžko vyslovitelný pro cizince. Když se vrátíme k přenosům, tak ty buď namlouváš živě, anebo už hotový záznam. Co je těžší disciplína? To je zajímavá otázka. Protože já si dovedu představit, že těžký může být i to ze záznamu. Sice to není živě, ale ty už víš, jak to dopadne, tak dá do toho tu emoci. To musí být jako taky náročný, podle mě.
Přesně tak. Určitě. Já vždycky jsem miloval živé vysílání, až mě to za začátku překvapilo teda. Že jsem nějak odboural zábrany velmi brzy v živém vysílání a ono to má svoje kouzlo totiž. A naštěstí právě těch záznamů se komentuje minimum, protože i když třeba divák vidí ze záznamu to utkání nebo ten závod, tak je to komentováno živě vlastně. Tehdy, kdy ta akce probíhá. Jo. Protože se to zpravidla vysílá už na internet, v internetu vysílání České televize a pak se to vysílá ze záznamu. Ale stalo se několikrát, nejenom mým kolegům a mně taky, a to bylo právě v zahraničí, taková nepříjemná technická záležitost, kdy na nějaký čas toho přenosu jsme byli vlastně zpoždění, že jsem musel počítat s nějakým 3vteřinovým zpožděním. Jo, a myslím, že to byla atletika zrovna, a že jsi to musel počítat. No. Tohle jsem zrovna zažil při té olympiádě v Riu, kdy jsem dělal experta v České televizi a Jirka Rejman komentoval přímo z místa. No. Já jsem měl, myslím, 2 nebo 3 vteřiny zpoždění právě a to bylo docela těžké. Nějaké ty signály se domlouvat, kdy má začít jeden, kdy druhý. No. Takže to věřím, že... No jak to by se Vašku komentuje vlastně, pardon, že se teda ptám já, ale... Mě se komentuje výborně, to vždycky hrozně bavilo. A... Strašně rád se učím něco nového, takže tahle příležitost je pro mě skvělá věc. A doufám, že teda i vám se pracuje dobře se mnou. No jasně, jinak ten seriál IJF opravdu dlouhodobě funguje perfektně pro televizního diváka, protože má to svůj rámec, má to svůj řád a každý vlastně, když už divák, i když je třeba nepoznamenaný judem, tak vidí druhý nebo třetí závod a už se v tom bezvadně orientuje. Oni to docela posunuli, protože to, pokud si správně vybavuju, tak do toho vkládají i ty příběhy jednotlivých judistů, že to není jenom o těch syrových zápasech a výsledcích, ale že se do toho snaží proložit i tu emoci. To je obecně trend teď, že jo, ve světě sportu. No a to se zase dostáváme k porovnání sportů, protože judo je hodně složitý i v tom na komentování, že tam vlastně nevíte, kdy ten zápas skončí. Musíte být neustále ve střehu. Mm-hmm. Jo, a tam není žádoucí rozvíjet nějakou myšlenku, jo, protože najednou přijde konec a myšlenku vlastně nelze dokončit, jo, není to ideální. Takže musí být jenom kratoučky myšlenky. No, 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 zatímco třeba zrovna u toho veslování, tam vím, že ten prostor je. Tak to si musíš úplně jinak připravovat vlastně. Nějaký rychlý fakta na judo a na veslování třeba nějaký další příběhy. Řekněme, ale já zase nejsem příznivec úplně těch příběhů, protože říkám, že všechno souvisí se vším. A tím chci říct, že nemám úplně rád, když jen tak tam zmíním z Bůh darma, že ten a ten závodník studuje na univerzitě v Portsmouthu a když to teda nemá nějakou souvislost, že třeba tam studoval nějaký český veslař a oni byli kolegové, spolužáci a tam se ten příběh teda dá rozvinout zajímavý. No. To musím říct, že i teda u toho juda, když jsem ten v roli toho experta, který opravdu na to judo koukám v podstatě na každý turnaj denodenně, tak je hrozně těžký, často řeknu třeba, že jeden závodník má nohy lepší a najednou ten druhý ho hodí úplně z ničeho. Tak jak to vidíš, jak se to komentuje tobě? Právě tady z toho hlediska, jak je to strašně nevyspytatelný ten sport. To nechávám na vás, jo? Na expertech. Ne, ale já si myslím, že právě, že jsme si velmi sedli s tebou, s Jardou, s Andreou, že okamžitě známe ty svoje role. A ta nevyspytatelnost, tak já myslím, že je to právě to koření toho. To není vůbec problém. Není samozřejmě zase úplně šikovný z pozice komentátora, když někoho vychvalujeme příliš. Ano, je to sice olympijský vítěz, mistr světa, super favorit tohle zápasu, ale nemusí samozřejmě, dělat. Jak se říká teda tím šíleným klišé, že to začíná od nuly, oba mají prakticky stejné šance z tohohle ohledu. Tak my moc krát děkujeme Tomáši za rozhovor. Bylo to, poučný, velice informativní. A dostat se takhle do zákulisí a těch přenosů a co se tam děje. Takže moc děkujeme a na vás se těšíme zase u dalších dílů Judo Talk Show. Ahoj. Díky. Ahoj.